Mám to jako být, mám to mít přibližně. Jo, přibliž to, pak to budeš odhalovat. Ale nebo klidně to nech ještě, tak no, lepší přibliž to, bude lepší. Dali pozor, nebo kdo to je? Já jsem fakt rád všechno pívovo, že jsem se ale to je jasný. Ne, Zuma Dragon jasně první, ale bylo to válé. Frtrk, výborná práce.